jsem se teďko vrátil z Alzy, ještě mám na hubě roušku. Čaues, ahoj! Možná si teďko říkáte, proč tam má tolik krabic. No, 1, 2, 3, 4, říkáte si to správně. Co je v týhle, vám ukážu až v příštím videu. Ale ze zbylých 3 si dneska uděláme unboxing. No ne tak úplně unboxing, jak vidíte, oni už jsou jako rozbalený. Nicméně jejich obsah si dneska společně ukážeme. Pro ty z vás, kteří moje videa sledují třeba jenom kvůli Funko Pop figurkám, dneska pro vás mám blbou zprávu. Dneska totiž celou dobu pojedeme v Marvel stylu! Vy ostatní ale nikam neodcházejte, jdeme na to! To, že tohle video bude ve stylu Marvel, naznačila už moje začáteční rouška. Jo, když se podíváte, to jsem si teďko objednal a jako naprosto super. Reakce lidí, když s tím jdete do banky, parádní. Nicméně, my jsme tady proto, abychom si rozebrali tyhle krabice. A vy mi teď řekněte, kterou mám začít. Touhle? Ne, touhle jo. Máte pravdu, máte vždycky pravdu a já se podle toho musím zařídit. V téhle krabici mi totiž přišel poslední Sand. Sand, jak víte, rozesílá předplatné. Ale já předplatné nemám, já mám jenom vlastně od nich tuhle zásilku. A to z toho důvodu, že poslední čísla legendární kolekce Marvel figurek jsou na stáncích špatně k dostání. Číslo 68 je vlastně číslo aktuální. A vy vidíte, že jednak je to Medúza a jednak je časák dokonale rovnej. Takže vlastně objednat si přes internet se dost vyplatí. Medúza, jak vidíte, je nádherný časák a já Medúzu zbožňuju vlastně ve všech jejich variacích. Ať už v řecké mytologii, s čímž teda tahle Medúza nemá nic moc společného, respektive vůbec nic, tak i právě v Marvel variaci. Jo. Marvelácká Medúza má tyto schopnosti. Dokáže ovládat rychlost růstu a pohyb každičkého pramene svých vlasů. Vlasy má pevnější než ocel, schopnost ovládat své vlasy si uchovala, i když jí je ostříhali. Medúza také dokáže skvěle interpretovat gesta a řeč těla Black Bolta. Tak jako vždycky si v tomhle časáku můžete o Medúze přečíst všechno. A co je důležité, že v češtině. Tady je plakát. Mám ho dobře? Jo, mám ho dobře, ale takhle by jaký šel. Ne, nešel. Takhle by vyhrával někdo jiný. Po Medúze následuje Nighthawk. Jak vidíte, figurka je třeba naprosto úžasná. Mně se jako hrozně Nighthawk líbí, ale já bohužel o té postavě vůbec nic nevím. Takže tuhle figurku jsem si nepořídil a nepořídím. Ale to už je číslo 69. Poslední je 70. Valkýrie. Valkýrie je poslední číslo celé legendární kolekce Marvel figurek od Eaglemossu tady v České republice. Jo, je to teda jako trošičku smutný, protože já vám někdy ukážu tu svoji sbírku kompletní, protože to je neskutečný. Je to neskutečný, je to fakt skvělý koníček a ty figurky jsou moc hezky udělané. Znáte jí z Thora, ovšem v Thorovi jednak není blond, ale černovlasá a jednak není bílá, ale černá, no. Takže to je Valkýrie. My se kromě jiného podíváme i na její plakát. Ten vypadá takhle. Nic moc. Ale vidíme na něm Pegase. Na Pegasovi jsme Valkýrii viděli v Avengers Endgame a byla to fakt luxusní podívaná. Abych dokázal, že tohle číslo je poslední, ukazuju vám tady obálku. Vlastně, no, obálku. Jo, vlastně závěrečnou stranu časopisu, kde je velké děkujeme. Těmito dvěma časopisy se s námi Eaglemoss v Česku rozloučil. My jsme ale ještě neviděli figurky. Začnu tím, co máme v živé paměti. Valkýrie. Vy už ji vidíte v detailu a já vám musím říct, že kromě toho, jaký má kastroly na prsou, se mi ta figurka opravdu hrozně líbí. Je dobře udělaná, krásně vytvarovaná, moc hezky udělaný vlasy i ty culíky. Meč je prostě dokonale rovnej, není ohnutej, není zlomený, což je to nejpodstatnější.
plášť. Plášť je vytvořený naprosto s precizností a musím říct, že tohle jako poslední figurka je určitě fakt super. Ovšem poslední figurka z téhle edice pro vás, kterou vám teď ukážu, je Medúza. Dobře, eBay to ještě jistý. Figurka je rovněž skvěle propracovaná, je vlastně hrozně jednoduchá, tam to nejzásadnější, to nejpreciznější jsou ty její vlasy. Postoj má dokonalej, barvy se neslejvají, což je úplně to nejpodstatnější. Na čele má i tu kuličku, jak vidíte přesně tady na té obálce. Paráda. V obličeji je hrozně hezky udělaná, já si myslím, že tuhle figurku do vaší sbírky určitě zařaďte. Tím jsme zlikvidovali jednu krabici. Vy jste ale viděli ještě dvě, že jo? Jednu jste viděli opravdu kompletně. Tu jste totiž viděli rozbalenou. Jak jste na začátku viděli, já jsem zrovna přijel z Alzy, z takového toho internetového obchodu. Kde tahle figurka, Marvel Movie Collection, byla za 499 Kč. Super cena, říkáš si. Pak jsem ale viděl, v jakém stavu je krabička. Nic moc. Nahoře byla i pootevřená, já už jsem ji prostě tak jako zavřel, ale vůbec si nedokážu vysvětlit, jak je možný, že vám můžou dát pootevřenou krabičku. OK. Pojďme zkoumat její obsah. Tuhle figurku si asi v krabičce nevystavím, je totiž naprosto obrovská. Ale boží! Ale řekl jsem si, v této legendární kolekci Groot není. Není tam ani jako speciálka, prostě tam vůbec není. Tak proč si Groota nepořídit jen tak? S certifikátem autentičnosti. Ha! Nutno říct, že když si porovnáte, že tyhle figurky stojí 250 Kč a tahle stojí 5 kg, jo, bavíme se úplně o něčem jiném. Já ho teď mám zabalenýho a nemám u sebe nůžky, ale po střihu ho uvidíte v detailu a musíte uznat, že tahle figurka je opravdu precizní, je to dokonalý, je vlastně hrozně velká, i docela těžká. Znáte ten moment, kdy jako přemýšlíte o tom, proč sbíráte něco, když můžete sbírat něco lepšího, ale vlastně si uvědomujete, že když byste sbíral tohle něco lepšího, tak v tom máte víc peněz? A nemáte to kam dát. Je to strašný moment, je to strašný moment. Ale Groot je opravdu famózní. Vrátím ho do krabičky a když zbyde čas, tak si ukážeme i ten časák. Ten je ale v angličtině, proto jsem zmiňoval, že můžete být rádi, že o těchto těch postavách si přečtete v češtině. Takováhle krabice mi totiž přišla z internetového obchodu, který se jmenuje Hookler. Já jsem z nich byl naprosto nadšenej. Protože Hulk, který mi v tom přišel, má krabičku nedotčenou. Jo, přesně takhle by to dali. Přesně takhle by to dali v Alze, vole. A tohle? To je genialita. Tady je krabička jako roztrhla. Tady nic! Kámo, tady nic! Ještě než se na něj vrhneme, ukážu vám i zbytek toho balíku. Objednal jsem si tam ještě Moskomora. Moskomora, který bude nad celým tímhletím, celou támhletou poličkou Funko Pop figurek normálně dohlížet. Já ho tam postavím, přesně takhle, jak to teď vidíte. A takhle tam bude nádherně dohlížet Moskomor, který je ale fakt precizní. Tady je v detailu. Hukle byl naprosto skvělý, protože mi do balíku přidali i energetické žvejkačky a řekněme si, tohle není levná sranda. A celý to bylo zabalený v bublinkový fólii a ještě s těma, no víš co, tenhle obchod fakt doporučuju. Určitě si vyberete. A my si teď vybereme Hulka. Jak víte, figurky rozdělávám zásadně ze spoda. Tohle už jsem si rozdělal, takže já vám ukážu, jak to tak asi vypadá, když ho prostě vezmete do ruky. Jasně, v porovnání s Grootem je tahle figurka větší. Ale víte proč? Protože i Hulk byl větší než Groot. Hulk je naprosto famózní.
Jediný, co mě u něj trošičku, ale malinko rozčiluje, že mezi prstama to má jakoby vyplněný, že není, že to není jako odřízlý, ale to je jedno, to je prostě úplně ten nejmenší detail, protože tenhle Hulk je fakt skvělej. Jak vidíte, je to opravdu movie kolekce, protože má filmový gaťky v modré barvě, vlastně takový ty riflový, zatímco klasický komiksový Hulk měl fialový, že jo, to je prostě jasný. No, ale ta podoba. Dorky už beru jejich časáky. Tenhle u Hulka je inspirován tímto filmem Avengers a u Groota už je Avengers Infinity War. Super. Je to opravdu skvěle udělaný. Nejhorší teda, jak jsem říkal, že ty časáky jsou v angličtině, takže kdo neumí úplně perfektně anglicky, tak si úplně nepřečte, proč byl pro Hulka zvolen zrovna Mark Ruffalo. Groota v originále dubuje, nebo vlastně těch pár vět I am Groot, namlouval Vin Diesel. O něm se tady sice nepíše, ale píše se tady o spoustě dalších věcí a hlavně se vám tady ukážou i ty následující figurky. Jo. O téhle kolekci začnu přemýšlet. Víte kdy? Jakmile budu mít hypotéku, barák, garáž a v garáži poličky, kam to všecko budu moct vystavit. Poslední věc, kterou vám v tomhle videu musím ukázat a jsem strašně rád, že jste pořád ještě tady, že jste to dokoukali až sem, je tohle. Pořídil jsem si Xbox hru Avengers. Tahle hra je naprosto skvělá. Hrajete tam za úplně novou postavu, která se jmenuje Mrs. Marvel. Není to úplně nová postava, ale ještě nebyla zfilmovaná. Ta hra vás vtáhne, bude vás to fakt jako bavit. Sice ze začátku dobře, bude vás štvát, že Kapitán Amerika nevypadá úplně jako Kapitán Amerika, nebo Tony Stark, že vlastně není jako Tony Stark, ale fakt je to super. Když do toho jako naskočíte, tak je to fakt super. Já jsem tu hru koupil těsně po tom, co vyšla. Koupil jsem ji za docela slušnou pálku, ale vůbec mi to nevadí. Neprohloupil jsem. A vy taky neprohloupíte, pokud teď dáte odběr. A to proto, že od ledna 2021 chystám nový projekt. Nic víc vám o něm zatím neprozradím. Jenom to, že věřím tomu, že vás to bude opravdu bavit. A pokud ten odběr dáte, tak v následujících videích, kromě Funko Pop figurek, možná i Marvelu, se k tomu projektu budeme postupně přibližovat. Hrozně se na to těším a díky vám, že jste to dokoukali až sem, díky za zhlédnutí tohohle videa. Budu rád, když necháte nějaký pěkný komentář, like a tak dále, to znáte. Mějte se pěkně, čau.